Plzeň zrestartovala extraligu výborně z ledu. Z Litvínova si odváží výhru 4-1. Pavle, jaké to bylo utkání a jak moc těžké to bylo po té pauze? Myslím si, že ten zápas byl těžký pro obě strany. První třetina to bylo takový hodně nehokejový. Dneska spíš rozhodovala nějaká taková jednoduchost, bruslení. Dneska nás hodně podržel ve druhé třetině golman a to si myslím, že byl důležitý artikl toho vítězství dneska. Jak ty osobně se cítil na ledě? Trvalo to jak dlouho? Já si netroufnu odhadovat, než jsi se do toho pořádně dostal. Myslím si, že od té druhé třetiny se nám trošku rozjeli nohy, ale bohužel trošku se ten náš útok se trošku hledáme, ale už se tam nechali najít nějaký pozitiva, myslím, že o který se můžeme odrazit a když budeme pracovat, tak pracujeme, já si myslím, že to bude jako v přípravě už. V Litvínovem jste se letos utkali už po třetí díky utkání v playoff Generali Česká kapu, přesto překvapil vás v něčem dnes? Překvapil, věděli jsme, do čeho jdeme, takže máme nějak nastudovaný, nebo všichni už jak teď jedou videa, takže už o sobě něco víme a myslím si, že jsme sami připravili dobře, že přesilovky nebo nějaký jejich standardky, které oni mají dobrý, že mají silný bulaře, takže si myslím, že to jsme zvládli. No. Další otázka samozřejmě míří na tvůj premiérový gól v extralize za hokejovou Plzeň, takže obrovská gratulace a jak ta branka padla? Děkuji. Tam nejvíc práce odvedl Viktor, je to výborně zatáhl do pásma. Mně se nám povedlo přebruslit beka a dal mi to výborně do prázdné brány, takže musím poděkovat. No. Po zápasových tiskových konferencích novináři kladli otázky na to, že Plzeň má výborný start do sezóny i po tom restartu. Jak ty to vnímáš? Je to pohoda v týmu, nebo jak to, že se Plzni musíme zaťukat, teď takhle daří? Tam já si myslím, že už od těch přípraváků všechny čtyři liney nebo podávají nebo dobrý výkony a vždycky to třeba tak první lajna, ta nám nejvíc pomáhá. Je dobrý, že se k tomu vždycky nějaká a čtvrtá teda hraje teď výborně samozřejmě a na ty nesmím zapomenout. Mm. Ty nás drželi na začátku a drželi dál, jedou furt super a my, když se k tomu nějak jako pomůžeme tomu týmu a nebudeme dostávat třeba branky, tak si myslím, že můžeme být úspěšní dál. No. Poslední otázka míří na atmosféru, která bohužel neexistovala v Litvínově. Jak moc těžký bylo v hlavě se třeba přesvědčit, že se nejedná o přípravný zápas? Nebo bylo tam nějaká takhle ta myšlenka, přece jenom ta atmosféra byla ohromně komorní? Tak se v tady tom... Už od začátku je to takový, jako, že se v tom člověk takový, nebo ty týmy v tom trošku plácají, pak je to, nebo já jsem měl bohužel tu smůlu, že jsem to zažil bez diváků už minulý rok, takže to byl velký rozdíl, ten jeden zápas a myslím, že teď už je to takový, že už se ty týmy s tím nějak vyrovnaly a bohužel nedá se nic dělat a tak to je, no. Pavle, díky za rozhovor a gratulace k dnešním třem bodům. Díky.